Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, vážení členové vlády, ještě tady ale nikoho nevidím, členů vlády, zahajuji další jednací den naší 98. schůze Poslanecké sněmovny, všechny vás tady vítám. Aby byla zaznamenána naše účast, nejprve vás odhlásím a požádám vás o novou registraci. Prosím, přihlaste se svými identifikačními kartami, případně mi nahlašte náhradní karty, se kterými budete. A budeme pokračovat s členů vlády. Se omlouvají Marie Benešová, Jakub Kulhánek, Lubomír Metnar, Robert Plaga a Miroslav Toman, všichni z pracovních důvodů. A pokud jde o omluvy poslanců, protože jsme v polovičním formátu, ti, kteří nejsou přítomní, jsou omluveni, takže považují se za omluvené na základě dohody předsedů poslaneckých klubů. Dnešní jednání bychom měli zahájit projednáváním bodu 345, sněmovní tisk 1126, realitní zprostředkování ve třetím čtení. A poté bychom pokračovali v projednávání dalších bodů z bloku třetích čtení, u kterých byly splněny zákonné lhůty. A ty jsou splněny u bodu 341, 344, 340, 342, 343, 339 a 350. Čtu to podle pořadí, kdy byly splněny lhůty, jak pro který tisk. Poté bychom pokračovali zákony z bloku prvních čtení a na 13. hodinu máme pevně zařazený bod 532 informace vlády o podmínkách nástupu dětí do škol. Ale už tady mám přihlášky na změnu programu a nejprve pan kolega Černohorský. Vás jsem viděl jako prvního, takže máte slovo, poté kolega Chvojka. Prosím. Děkuji za slovo. Já bych chtěl požádat o drobnou změnu v programu. Dneska bychom tady měli začínat makléři, potom sám jsou dva tisky paní ministryně Maláčové 345 a 341. A já jsem chtěl požádat, jestli by za ně šlo zařadit ještě třetí tisk, a to bod 343, sněmovní tisk 961, který se týká dětských skupin. Tak ať máme prostě blok paní ministryně asi při jednom. Jako čtvrtý bod tedy, této, dobrý, pan kolega Chvojka. Máte slovo. Jo, děkuji za slovo. Pan kolega byl rychlejší než já, respektive jste zahledl dříve než mě, že zvedá ruku. No já jsem chtěl navrhnout zásadně to stejné. Po realitním zprostředkování, bezpečnost práce, státní sociální podpora a potom taky, aby to mělo nějakou logiku, tisk 343 dětské skupiny. To znamená, měli bychom blok paní ministryně Maláčové, respektive ministerstva práce a sociálních věcí. To je v zásadě totožný návrh, jako má kolega od Pirátů. A potom bych ještě prosil o zařazení na 13.30 bod pod názvem maturity. Děkuji. Ty? Dobře. Já jsem vás neviděl ani dříve, ani později. Kolega Černohorský přišel ještě před 9. hodinou. Nyní Mikuláš Ferjenčík také k programu schůze. Prosím, pane poslanče, máte slovo. Děkuji za slovo, pane předsedající. Vážené kolegyně, vážení kolegové, já bych chtěl opět se pokusit předřadit bod číslo 531, konec likvidace maloobchodu. Jistě jste včera zaznamenali přelomový rozsudek Nejvyššího správního soudu, který zrušil vládní opatření, mimo jiné i v oblasti maloobchodu. A já si dovolím vám ocitovat z toho rozsudku. Soud však v rozsudku obecně k opatřením podle pandemického zákona a zákona o veřejném zdraví
poznamenal, že je třeba důsledně rozlišovat a dodržovat pojmy zákaz, omezení a stanovení podmínek. Není přípustné, aby ministerstvo absenci zmocnění pro vydání omezení či zákazu určité činnosti obcházelo stanovením takových podmínek, které v důsledku způsobí nemožnost danou činnost vykonávat. Například, že fakticky zakáže v provozovně nebo pro ni předepíše nesplnitelné podmínky, doplnil předseda Senátu Tomáš Langášek. Z toho jednoznačně vyplývá, že skutečně není možné, aby v situaci, kdy v pandemickém zákoně je uvedeno, že maloobchod je možné omezit, ale není možné ho zakázat, tak z toho jednoznačně vyplývá, že vláda jedná protizákonně, pokud maloobchod plošně zakazuje. Z toho důvodu já skutečně žádám o předřazení toho bodu, žádám o zařazení variantně buď jako druhý bod programu za realitní zprostředkovatele, případně na pevný čas 12.00. Skutečně je potřeba ukončit tuhle absurdní situaci, kdy nezákonně zavíráme maloobchod na základě zákonného zmocnění, které neexistuje, a ten termín 3. května je prostě zbytečně pomalý. Epidemická situace skutečně nezávisí na tom, jestli bude nebo nebude zavřený maloobchod. Děkuji za podporu tohoto návrhu. Takže variantně, pane poslanče, buď jako druhý bod dneska, nebo ve 12. Ano? Ještě někdo k programu schůze? Nikoho nevidím, budeme hlasovat jednotlivě návrhy. Nejdříve tedy návrh kolegy Černohorského podpořený kolegou Chvojkou, aby jako čtvrtý bod byl tisk 961, jednoduše řečeno dětské skupiny. O tom rozhodneme v hlasování číslo 217, které zahájím. Ptám se, kdo je pro toto zařazení jako čtvrtý bod. Tak ještě se přihlašte jednou. Prohlašuji hlasování 217 za zmatečné a žádám vás o registraci. Vypadá to, že se počet přihlášených ustálil. Zahájil jsem hlasování číslo 217 a ptám se, kdo je pro. Kdo je proti? Děkuji vám. Hlasování číslo 217, přítomných 82, pro 81 poslanec, proti nikdo. Návrh byl přijat. Čili tisk 961 bude jako čtvrtý bod dnešního jednání. Nyní pan kolega Chvojka navrhuje, aby se pevně zařadil na 13.30, tedy po 13. hodině, kdy máme jeden návrh, který je zařazený, bod zjednodušeně řečeno maturity. Rozhodneme hlasování číslo 218, které jsem zahájil, a ptám se, kdo je pro. Kdo je proti? Děkuji vám. Hlasování číslo 218, přítomno 87, pro 78, proti nikdo. Návrh byl schválen. A nyní tedy kolega Ferjenčík, který chce, aby bod 531, takzvané likvidace maloobchodu, jak byl druhým bodem dnešního jednání, to je alternativa 1, anebo pevně na 12. hodinu bude hlasování další. Pokud neprojde teď hlasování číslo 219, které jsem zahájil, aby bod 531 byl jako druhý bod dnešního jednání. Kdo je proti? Děkuji vám. Hlasování číslo 219, přítomno 88, pro 40, proti
nikdo, návrh nebyl přijat. Alternativa tedy zařadit bod 531 jako pevně projednaný ve 12 hodin. Chcete odhlásit, tak já vás odhlásím a požádám vás o novou registraci. Tak ještě jednou tedy bod 531 pevně na 12 hodinu. Zahájil jsem hlasování číslo 220 a ptám se, kdo je pro. Kdo je proti? Děkuji vám, hlasování číslo 220, přítomných 86, pro 43, proti nikdo, návrh nebyl přijat. Děkuji. Kontrola hlasování. Hlásí se pan kolega Vojtěch Munzar. Máte slovo, pane poslanče. Děkuji, pane předsedající. Hlasoval jsem pro, na sjetině mám zdržel se, zpochybňuji hlasování. Děkuji. Dobře, o námitce proti zápisu o výsledku hlasování rozhodneme v hlasování číslo 221, které jsem zahájil, a ptám se, kdo souhlasí s námitkou poslance Vojtěcha Munzara. Kdo je proti? Děkuji vám. Hlasování číslo 221, z přítomných 94, pro 90, proti nikdo. Námitka byla přijata. Budeme tedy opakovat hlasování o návrhu kolegy Ferjenčíka, aby bod 531 o malou obchodu bylo zařazeno pevně na 12. hodinu dnešního dne. Zahájil jsem hlasování číslo 222 a ptám se, kdo je pro. Kdo je proti? Děkuji vám. Hlasování číslo 222 z 90. jednoho poslance, pro 47, proti nikdo, návrh byl přijat. Tak ještě někdo v pořadu schůze? Pokud nikdo, můžeme se tímto pořadem řídit. A projednáme tedy první pevně zařazený bod, který nikdo nespochybnil. A to je bod 345. Jde o třetí čtení u návrhu poslanců Vojtěcha Munzara, Patrika Nachera, Petra Třešňáka a dalších na vydání zákona, který se mění zákon číslo 39 z roku 2020 sbírky o realitním zprostředkování, o změně souvisících zákonů, zákon o realitním zprostředkování ve znění pozdějších předpisů podle sněmovního tisku 1126. Kolega Munzar už je u stolku zpravodajů, stejně jako pan kolega Jiří Bláha, který je zpravodajem garančního hospodářského výboru. Pozměňovací návrh jsou uveden ve sněmovním tisku 1126/3, který byl doručen 25. března letošního roku. Garanční výbor se tímto návrhem zákona nezabýval. Nyní se tážu navrhovatele, zda má zájem vystoupit před otevřením rozpravy. Je tomu tak? Pan kolega Munzar. Děkuji, pane předsedající. Dám slovo, až se sněmovna uklidní. Vážené paní kolegyně, paní kolegové, pokud máte jinou diskuzi, než je tisk 1126, tak žádám, abyste ji přenesli do předsálí, a předsedy klubu hnutí ANO a sociální demokracie žádám, aby zabezpečili alespoň jednoho člena vlády.
Ještě vám nemohu udělit slovo, pane poslanče. Já věřím tomu, že... Chviličku malou. Já nebudu přerušovat schůzi. Vyčkám na stanovisko předsedů poslaneckých klubů. Kolega Chvojka nebo Faltýnek. Kolegu Faltýnka nevidím, vím, že byl na dnešek vypárován, ale kolega Kubíček pravděpodobně šel telefonovat. Pane poslanče, ještě se asi posaďte, protože budu potřebovat malý moment na stanovisku. Pan poslanec Kubíček jako místopředseda klubu Hnutí ANO, jestli má informaci z vlády. Děkuji za slovo, pane předsedající, a prosím o 15-minutovou přestávku, než přijedou ministři. Dobře, 15 minut, je 9.16, já vám to malinko zkrátím na 14, čili do 9.30. Stačí 10 minut? Tak teď se musíte dohodnout. Dobře, 9.30 budeme pokračovat vystoupením pana poslance Vojtěcha Munzara jako navrhovatele. Děkuju vám.